V jednom dílčím, ale podstatném bodě bude z největší pravděpodobností upraven současný systém přidělování obecních bytů v Sokolově. Do této doby museli žadatelé o přidělení bytu v naprosté většině případů přistoupit na placení trojnásobku základního regulovaného nájemného. Radní ale nyní zastupitelstvu navrhují udělat výjimku u těch žadatelů, kteří chtějí uvolnit stávající nájemní byt a ten se zároveň nachází v domě, v němž jsou bytové jednotky určeny k volnému prodeji. V tomto případě by žadateli bylo stanoveno nájemné v té výši, kterou platí ve stávajícím obecním bytě, tedy většinou základní. Pokud někdo bude bydlet na Čapkárně, barák je v prodeji a bude chtít byt na náměstí budovatelů, kde dáváme trojnásobek, ale pokud uvolní tam ten, který my prodáme za 200 tisíc, tak ho tam pustíme za základní nájemné. Hlavním důvodem, který vedl radu města k navržení této změny, by měl být její finanční přínos pro městskou pokladnu. Je spíš podivem, že toto pravidlo zatím nepoužíváme, protože je to určitě výhodnější pro město. Město Sokolov v současné době vlastní v porovnání s dřívějšími zhruba 6 tisíci již pouhé necelé 2000 bytů, a to především na sídlišti Vítězná a v lokalitě náměstí budovatelů. Záměrem vedení radnice je tento počet ještě snížit přibližně na 1000 až 1500 bytových jednotek, což se ale do konce tohoto volebního období již nestihne.